Takže máme odstartováno. Košík je v kádí. Luxusně udělán. Tak teď uvidíme, jak se chlapi vyberou s bečkem a s rozdělovačem a s proudaří. Takže voda už jde. Takže ty už jde na proudaří. Takže jak udělají čas? Tady tam tu kručíka máme na levém. Ajajaj, tam máme nějaký problém. Rozdělovači, zastav ho na chvíli, ne? Zastav ho! Tam je velký boj s proudnici. Má ho už. Takže drž máme dole. Luxusní prostřík, 24 sekund.